Tak a my si zatím ukážeme, jak se udělá nějaký ten cel, nějaká ta baterka, zásobník energie. Jo, takže úplně ten základní se udělá, že máme lead ingot, 4 dorožku, do prázdných mezer sklo a doprostřed blok redstone. Máme to jádro toho, jo. S tím nic zatím neuděláte, protože to nejde položit nikam. Takže jádro vezmeme, jo, musíme si udělat elektrum nejdřív ingot, to je jedno stříbro a jedno zlato sloučený dohromady. Jo, stačí vzít 2 prášky, normálně na stole to smíchat, vypálit, je to elektrum ingot. Dáme ho takhle a uděláme redstone conductance coil. Jo. Tady tu tyčku nutně potřebujeme. Takže tu dáme dolů. 3 mědi. A tady ten leadstone energy cell frame. Jo, je to frame jako jádro. Toto už je leadstone energy cell. Už tam není to frame. Si vezmeme a pokud chceme, ten můžeme nabít, jo, na 80 RF, celkem to stačí na užívání nějakých zemědělských strojů a podobně. Ale pokud chceme silnější, třeba jsme uživili, já nevím, pumpu, tak si musíme to zesílit. Takže si vezmeme tady tenhle leadstone energy cell a ze 4 stran k němu dáme invar. Invar se dělá 1 ferrous a 2 železa. Jo, a ten invar už máme kostku, kterou můžeme někde strčit na volný kabel a nechat tu nabíjet. Jo, já už tady jednu mám, ta už se mi pěkně nabíjí. Aha, akorát nemám energii v dynamu. Můžeme to pochopitelně udělat tak, že na té spodní, jak je nastavitelná, tak nahoru dáme výstup, to je to oranžový, jo. Žlutý je, že je to úplně nepřipojený, modrý je, že se to nabíjí. Je to oranžový a na to, když dám tady tuhle kostku, udělám ji dole modrou, jo, tak se mě nabíjí ta horní přes tu spodní. Ta spodní teď stagnuje, protože propouští tu elektriku rovnou do té horní. Až se ta horní naplní, tak se dobije ta spodní. Tak, to by bylo jen tak v rychlosti, protože lidi se na to ptají. Dá se pak udělat tady silnější, tady tyhle cely. Je zlatý, ale ten se zase dělá z diamantu a elektronia a ještě z hardnet skla a plní se redstonem, který musí být kapalný. A na závěr je ještě jedno a to má rám dělaný z enderia. A to se získává velice špatně. Je to skoro srovnatelný s tím, jako získat diamant, no. Takže asi tak. Tak se taky mějte, čau.